Takže ahoj, já vás vítám u dnešního dalšího videa. Dneska se koukneme na nějaké už zapojování, respektive pájení. Hlavně tady si vysvětlíme, jak funguje optotriák, triák a jak se dá zapojit. A vlastně, co to ten optotriák je? Pojďme se na to podívat. Takže tohle je triák. Tahle součástka se nazývá triák. Je to 8 ampérový triák. Přesně se takhle se nazývá. Tady máme vlastně nakreslené, co to ten triák je, co vlastně v sobě má. A my si vysvětlíme jednotlivé piny a jak to vlastně funguje. Takže T1, což znamená terminál 1, první pin, který odvádí zátěž. Jo, což znamená, na něj bychom napojili tu žárovku nebo zátěž. Tady máme tedy terminál 2, na něj se připojuje příchozí napětí, to znamená třeba napětí 230 V AC. To je druhý pin. G, třetí pin. G znamená gate a je to vlastně ovládání. Takže přes gate ovládáme, kolik proudů bude procházet z T2 do T1. Jednoduché, funguje to víceméně jako přepínač AC napětí. Potom tady máme věc, která se říká optotriák. Optotriák je víceméně součástka, která v sobě má jednu LED diodu, která se napojí na pin 1 a 2 a ovládá opticky ten triák. Triák je tedy tahle část. Jo? Tahle část je tedy jako miniaturní triák, který skrz pin 6 a 4 dokáže zase pouštět AC napětí, v tomhle případě 230 V. Potom tu máme věc, která se říká Zero Cross, což je vlastně integrovaný obvod, který hlídá to, jestli ta daná chvíle, kdy to chci sepnout, je chvíle, kdy sinusovka prochází nulou. Vlastně co? Tak hlídá to, aby se dal zapnout nebo vypnout a nedělalo se velké rušení. Tak potom máme tady ten triák, je ovládaný tímhle s tím, tohle s tou ledkou, jo. Tahle ledka opticky ovládá ten triák. Co znamená, ve chvíli, kdy tady přidělám napětí a rozsvítí se ledka, začne působit na triák, triák sepne. Pokud projde nulou, protože tady je ten zero cross. S tím se nedá, bohužel, ovládat jakoby jas, nedá se s tím stmívat ta daná ledka, nebo ledka ne úplně, ty ledky jsou většinou na DC napětí, ty se stmívají PWM. U jakýchkoliv AC světel je to trošku složitější, protože když se koukneme, tak tohle je přímo na triák. Jo? Vidíte, takhle vypadá vlastně ta křivka, to je ta sinusovka. Jo? Ona jede a 50krát za sekundu projde nulou. Tohle je nula, tady by bylo něco kolem 325 V. Jo, ten vršek. Tady by bylo minus 325 V. Tady je tedy nula. Když je tady nula, tak ten zero cross si počká, až se dostane do té nuly a teprve potom sepne. Když chceme vlastně stmívat to světlo, my potřebujeme tu sinusovku uříznout. My, co uděláme s triákem, tak triák dokáže urvat začátek té sinusovky. On nedokáže urvat konec, ale začátek ano. On víceméně, když sepne, naskočí okamžitě těch, dejme tomu, 260 V tam může být. Když sepne, tak to znamená pro nás, že je velká prostě špička. Je tam špička, dělá to rušení, není to úplně vhodné. My dokážeme ovládat AC napětí i pomocí MOSFETu. Back-to-back MOSFET se dá ovládat AC napětí. Ve chvíli, když chceme z back-to-back MOSFETy, což znamená se dvěma MOSFETy, ovládat AC napětí, tak my si dokážeme říct, OK, já nechci urvat začátek, ale chci urvat konec. Což znamená, že budeme mít hezky plynulý nástup
a uřízneme to na konci, což znamená, že to bude mít stejný efekt, ale bude to méně rušit okolní zařízení. Víceméně všechno, co jsem vám chtěl vysvětlit, takže se jdeme vrhnout napájení. Tady máme tedy ještě schéma zapojení toho obvodu, který jdeme pájet. OK, takže máme všechno, co potřebujeme. Máme tady trošku cínu, 2 kablíky na propojení, červené, to jedno, a 2 rezistory na snížení napětí. Potom triák a optotriák s integrovaným obvodem, který zaručí právě ten zero cross. To znamená, že se zbytečně nebude zahřívat ten triák, která je výkonová část toho z toho. Tak, tady máme tedy první pin, druhý a třetí. Můžeme začít, dejme tomu s tou živou částí. Takže tady máme kabel, samozřejmě vypnutý. Tak, tohle nám drží. Nepálím to nějak na hezko, jo. A teď budeme potřebovat přísun, je tady tenhle ten kabel, ten velký hnědý, a ten jde na druhý pin prostřední. Na první pin jde zátěž, co znamená jedna část objímky. Druhou část objímky už máme spojenou s neutrálem. Tak, teď budeme potřebovat kablíček, kterým spojíme tady fázi, spojíme s optotriákem. Bojím, že když bych použil nepájivé pole, tak bych nepájivé pole usmažil. Kvůli tomu, že není designované na tak vysoké napětí. Tak musíme to nějak zkultivovat. Tak. Zkusíme přivatovat. Nejde nám to, takže si přidáme cín. Tady máme ještě odizolovaný zemnící kabel ochrany, PEčko. A to tu mám jenom z toho důvodu, že když měříme, tak je dobré měřit proti zemi. Tak a druhý rezistor připojíme na jeden jde teda na 4, druhý jde na 1. A druhý kablík jde potom tedy na 2. Tak, když tohle to máme, tak můžeme vytáhnout moji zkoušečku, respektive ochrannou část 230 V, která tady na zemi. A tu vám ukázat. Tak, máme teda připravené. Tady máme naši soustavu. Jistič je pořád vypnutý. Tohle to opravdu doma neskoušejte. Jo, máme tady zem, aby jsme mohli měřit. Nevypadá, že by někde byla špatně spojená ta. Tak, teďkom, když tohle to nahodím, tak by se nemělo nic rožnout. Nic se nerožlo, nic nebouchlo, je to zatím dobré. A teďkom, když vezmu ten kablík, což je 5 V, a připojím ho zde, tak by se mělo rožnout tohle světýlko. A rožlo. Což je dobře. A ukážu vám, co se stane s tímto. Když to sepne, vidíte, sepnu to a žárovka nesvítí, protože má moc malý
Tady ta ledková žárovka má moc malý příkon. OK, takže příště se podíváme už na snad i stmívání 230V světla. Tohle to bude pro dnešní video vše a doufám, že jste se užili. Zatím ahoj.